Popraskaný asfalt a prázdný prostor. Takhle vypadalo místo poblíž ulice Brandlova na jihu Prahy ještě před rokem. A takhle vypadá asfaltový plácek dnes. Na zhruba 700 metrech čtverečních tady městská část Praha 11 nechala vybudovat dopravní hřiště. Je to vlastně jeden z dalších projektů participativního rozpočtu. Tenhle projekt vede městská část ve spolupráci přímo s občany Prahy 11. Ty mají nápad, občané hlasují a tento byl jeden z vítězných. Roky chátrající plácek uprostřed sídliště tak v rámci třetího ročníku místní participace dostal novou podobu za bezmála 1,5 milionu korun. Pro návrh na stavbu dopravního hřiště hlasovalo z 1187 zúčastněných celkem 384 místních obyvatel. My jsme vlastně nejlidnatější sídliště celé republice. A máme tedy jedno malinkaté dopravní hřiště, kde prostě je 5 dětí na odrážedle a je to úplně plné. Takže mě napadlo udělat větší, aby tam mohlo víc dětí a hlavně větší děti, které opravdu potřebují se učit, jaké je to jezdit v provozu. Já bych rád vlastně pozval všechny maminky a rodiče z okolí, aby si to dětské hřiště šli užít, protože za chvilku bude zima a další využití až na jaře, tak aby si vyzkoušeli, jak to tady vypadá a že to je určitě ku prospěchu všech. Praha 11 ale se stavbou dopravních hřišť ještě neskončila. Vyrůst by tady do budoucna mělo podle starosty městské části ještě minimálně jedno další. O tom, kde by mohlo stát, si možná rozhodnou místní občané už v příštím roce. Pro participativní rozpočet na rok 2023 radnice vyčlenila dalších 6 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.